Hezký večer z Vyšehradu. Dnes tu mám sebou svého hosta, Káju Čechovou. Ahoj. Ahoj. Kája se už dlouho zabývá svým osobním rozvojem a připravila si pro mě a pro nás, pro všechny nějaké otázky. Tak a já děkuji za pozvání. A dnešním tématem, který jsem si na to připravila, je téma změny. Wow, děkuju. Což se mi samozřejmě osobně teď týká, proto se mi to velmi dobře připravovalo. Mám teda tady sebou poznámky, nebudu nic ukrývat. Co se týká změn, tak mi dneska vlastně přišlo, že je všechno v pohybu. Ať už je to naše tělo, příroda, všechno ve vesmíru je v pohybu, pořád, neustále. I když vlastně spíme, tak se v těle něco děje, nějaký ani regenerace a tak dál. Je to vlastně pro nás přirozený koloběh v životě. K čemu nám jsou ty změny potřebné? Je pravda, co říkáš, už teď jsme v podstatě my všichni, kteří teď natáčíme a vy, kteří se na nás díváte, jsme jiní, než jsme byli před 5 minutami, když jsme vlastně na obrazovku přišli. Změna je fajn a změna je tady stále. Změna je vlastně jednou z mála našich jistot, které na téhle planetě máme, protože se začne dít ve chvíli, kdy se narodíme a pokračuje vlastně až do našeho úmrtí. Změna je neustálý pohyb a vlastně přijde, i když nechceme. A ve chvíli, kdy čím více změně bráníme, tak tím víc potom nás to napíná a ta změna stejně proběhne. Setkávám se s tím, že mi lidé říkají, že jejich život je v podstatě perfektní. Nedávno jsem se právě setkala s takovou osobou, ale za chvilku začala vyprávět. Tam jsem se s ním pohádal, tam jsem jako udělal nějaký extempore, tam někdo na mě ukazoval, jako, že jsem blbej a tak dále a tak dále. No, Takže tak vlastně vlastně. jsem potom slyšela, že není úplně OK, není ten jeho život růžový, pokud má potřebu nějaký konfliktu nebo objevují se tam negativní emoce. Čím je to, že člověk vlastně si myslí, že je to normální, že je to v pořádku, že jako tvoří ten život, jak chce, ale přitom prožívá i ty negativní věci? On to ale neví ještě v tuhle tu chvíli, on nevidí to, co jsi viděla ty. A to, co popisuješ, tak může být jeho zdivočelým egem. A také to souvisí s tím, že a vůbec můžete si to otestovat. To je úplně báječná situace, když jdeš po ulici a lidi, které potkáváš, tak se s nimi budeš takzvaně identifikovat. Stačí říct větu, i tohle jsem já. I tohle jsem já. I tohle jsem já. A ve chvíli, kdy vás začne napínat situace, kdybyste si měli říct, i tohle jsem já, no tak to teda v žádném případě, tak tam jsou právě vaše témata, tam hledejte. Jsem teda ráda, že tohle se mi nenapínalo. Že jsem si jenom toho povšimla a vlastně jsem nad tím uvažovala, jo? Co se tam událo. V podstatě každý jsme na nějaké cestě a to, co ty jsi viděla, tak bylo pro tebe. On má jiné vidění a on se takzvaně cítí v pohodě. I přesto, že se třeba 10x za den rozčílí. Zajímavý. Taky často slyším a já to chci změnit a vnímám, že ten člověk, který to říká, tak si to opravdu ze srdce přeje, ale když už mu přijde nějaká nepříjemná situace, tak se k ní neumí postavit, neumí uchytit a říct, proč se zase chovám stejně, proč to prostě nezměním. A nebo celkově nějaká velká situace, kterou prožívá a neumí z ní vyjít ven, nevidí z ní východisko. Jak tedy může udělat ten krok z toho bludného kruhu? V podstatě v tuhle tu chvíli je vhodné přijmout tu situaci, která nastala jako fakt, že nastal. Tím neříkáte, že s tou situací nebo s jejím průběhem souhlasíte, ale vždycky se podívat na to, kde jsem teď, z čeho vycházím. Ve chvíli, kdy řeknu té situaci takzvaně ano, tak to je, bez jakéhokoliv dalšího hodnocení a odsuzování nebo kritizování, tak teprve pak může nastat další možná myšlenkový pochod. Ano, jsem v pohodě v téhle situaci, tím pádem v ní zůstávám, nic neměním, anebo ne, něco mi na tom vadí, takže to začnu měnit s veškerou odpovědností, která ale k té změně patří. Znamená to tedy, že nejprve, když chci něco změnit, musím přijmout tu situaci a potom teprve můžu udělat ten krok k té změně, nebo popřípadě zůstat s ní. Ano, někdy stačí jenom popsat si tu současnost, vlastně ten stav, ve kterém se teď nacházím.
Takže nemění to na sílu jednoduše. Nemění to na sílu a neprace s tou situací, která nastala, protože v tu chvíli jsem s tím v odporu a tam nemám šanci ji přijmout. Já to vnímám třeba tak, že když ku příkladu chci změnit práci, nemám ji ráda, nebaví mě, tak většinou první, co přichází, je takový, ježiš, já tu práci nesnáším, nechci to takhle a takhle, místo toho, abych přijala dobře, tak ji nemám ráda. Teď se vlastně uklidnila, teď jako i sama teď v sobě, když to takhle si popisuju, vnímám, uklidním se a můžu udělat nebo vidět další cesty, jak z toho ven. Je to přesně tak a navíc ještě je tam velmi vhodná otázka, jestli mi přináší radost to, co dělám. A z čeho pak pramení strach ze změny? Je to strach snad ze sebe, nedůvěra ve vlastní sny, ve vlastní možnosti, sílu? Velmi často, nebo v podstatě téměř vždy, je to strach z věcí budoucích, protože ve chvíli, kdy ta změna teprve takzvaně má v naší mysli nastat, tak je to o budoucnosti. A všimněte si, že jestli máme nějaké strachy, obavy, úzkosti, tak vždycky z věcí budoucích. Nikdy z věcí přítomných, ani z věcí minulých, protože ty už známe. Takže je to strach z budoucnosti v podstatě. Takže v podstatě nemáme řešit to, co je v budoucnosti, ale to, co chci teď. Udělat ten krok a počkat, jak se to vyvine. A můžu si klidně položit otázku, co teď, v tuhle chvíli, můžu pro změnu udělat? Já co pro ní můžu udělat? Nikdo jiný. Už si nakousla na začátku komfortní zónu, tak nám řekni, co to je a jak ji vlastně poznáme. A jak se s ní vycházíme, nevycházíme, nebo... Dá se říct, že komfortní zóna je určitý soubor zvyků, návyků, životních situací, které velmi dobře známe a v nich se leta pohybujeme. V podstatě takové každodenní ranní čištění zubů je něco, co velmi dobře známe a je to součástí naší komfortní zóny. Někdo to zná od mládí, někdo už od dětství, to je na každém. Takhle jednoduše by se dalo říct, že se pohybujeme ve své komfortní zóně. Čili jsou to takzvaně ty vjeté koleje, které vlastně známe, ty naše velmi upevněné energetické proudy, ve kterých stojíme. A vlastně to souvisí i s tvojí předešlou otázkou, co nás na tom tak stresuje, nebo čeho se tak bojíme, tak vlastně i toho, že vystoupení z těch zajetých kolejí, to je přesně to vystoupení z komfortní zóny. Vlastně změna energetického proudu, ale k tomu se myslím, že ještě za chvilku dostaneme. Určitě. Mám to tam. Mám aha. To. Když člověk najde v sobě sílu a odvahu a začne vycházet z komfortní zóny, sled situace a udalosti, na to velmi rychle zareagují. Začne se to v podstatě velmi rychle měnit. Často se dostaneme prakticky do naprosto nových situací, které jsme předtím nezažili. Z osobních zkušeností vím, ale že se objevují i nové pocity a uvědomění. Co doopravdy v nás probíhá? Přesně to, co jsi popsala. Dostavují se nové pocity, vnímáme reakci, jinou reakci nebo novou reakci svého okolí, nejčastěji nejbližšího okolí, protože to nám nejdříve začne zrcadlit, že probíhá nějaká změna v nás. No a můžou se dostavit i různé obavy a úzkosti z toho budoucího. A vnímáš rozdíl mezi změnou a transformací? Ano, vnímám rozdíl mezi změnou a transformací. Změna může být něco, co souvisí pouze s jedním tématem, ale nemusí, nicméně většinou to tak je. Když to transformace je komplexní, ucelený proces, který může probíhat jak v nás, tak mimo nás, vlastně v celém tom velkém vesmíru a my jsme v tu chvíli jeho součástí. Takže my vlastně, co se týká transformace, přesně nevíme, co se mění, když to u té změny, to máme, řekněme, tak jako být blíž očím. Může se to tak říct, v podstatě transformace proběhne a my jsme takzvaně transformovaní, jsme jiní. U té změny se velmi často na tom podílíme, aktivně myslí a zapojujeme veškeré ty nástroje, které tomu máme vlastně k dispozici. Na druhou stranu je pravda, že pak transformaci přes tyhle ty nástroje si vlastně uvědomujeme. Těmi nástroji myslím mysl, ego, emoce a fyzické tělo. Kdyby za mnou někdo přišel a řekl mi, staň se vegetariánkou, změní ti to život. Na úrovni hlavy si řeknu jo, určitě, protože každá změna přináší něco nového, takže pravděpodobně mi to nějakým způsobem změní ten život. Ale třeba konkrétně tady s tímhle tím tématem si říkám, jako nebo v mém srdci nevidím důvod, proč.
jo, nerezonuju s tím, když to tak Mm-hmm. řeknu. Znamená to, že každá změna je pro nás dobrá a máme jít do každé změny po hlavě, anebo je to tak, že si člověk automaticky vybírá nebo cítí, která změna je pro něj prospěšná a tu si vlastně vybere a vybere si správně. Za B. Srdce vám vždycky řekne, co je to ono. My nejsme úplně naučeni a vedení k tomu, abychom své odpovědi na otázky hledali ve svém srdci. Ale tam ty všechny odpovědi máme. A jak poznám, že tady ta konkrétní změna nebo věc je otázkou hlavy anebo otázkou srdce? To poznáš velmi jednoduše. Když se dostaví strach, nebo nějaká obava, tak je to vždycky o mysli. Kdežto, když se tam projektuje štěstí, radost a láska, tak je to vždycky o podpoře srdce. A mysl je velmi silný nástroj a dokáže vymýšlet mnohé, mnohé labyrinty. Na druhou stranu je to náš vlastně v podstatě největší nástroj, který má projektovat informace, které dostáváme ze srdce sem do téhle hmoty. To, že nás ovládla, to už je věc jiná. Ty krásně nahrála na jednu otázku a to je právě to, ty říkáš, že když je to hlava, tak je to v podstatě, že tam se může objevit strach a tak dál, když ne, tak to bude pravděpodobně čistý. Ale osobně, když si procházím nějakou změnou, tak vnitřně cítím, že ano, tady ta změna nebo ta cesta, pro kterou jsem se rozhodla, je to ta ze srdce. Je to, co chci, je mi to příjemné, ale i přesto se tam objeví ten strach a takový to. Ty říkáš, i přesto, že je to ze srdce, se tam ta obava může objevit. Tak. Ano. Takže vlastně i když se rozhodnu tím srdcem, tak někdy vnímám tady tyhle ty emoce. Mm-hmm. Chceš se mě zeptat, proč to tak je, víc? No, jo, v podstatě. Ano, je to proto, že se prostě mysl zapne. Ve chvíli, když by probíhala změna s vypnutou myslí, tak by tam žádné obavy nenastaly, ale protože mysl pracuje a pracuje mnohdy velmi zdivočele a vůbec ne na náš pokyn, tak vytváří na základě svých různých škatulek a minulých zkušeností právě ty obavy. Menší změny, jako je vstávání z postele, na jiné straně změna místa u stolu při snídaní, cesta do práce může vést k velkým větším posunům, poznatkům, změnám, které nám převrátí život. Pokud se jedná o ty velké změny už potom, ke kterým se dostaneme, vnímám tam rozkol mezi starým, neboli tím, co známe, a tím novým. A sama na sobě jsem pocítila, jako bych se stala v určitý fázi, kdy jsem vylezla z tu komfortní zónu a v té počáteční fázi změny, a tak jsem se stala pilotem letadla. A teď po tom startu jsem takhle jako balancovala v tom větru a nevěděla jsem, kde, jo. A je to právě to, čím je to způsobené. Tak trochu to souvisí s tím, o čem jsme hovořili před chvílí, o tom čištění zubů každé ráno. Je to způsobené právě tím, že v té takzvané komfortní zóně známe věci známé.